Elektrický ochlazovač vzduchu Hecht 3810. Hecht 3810 zaujme především svým moderním designem. Funguje na jednoduchém principu odpařování. Ve spodní části je umístěna 3,5-litrová nádoba na vodu. Voda je pak čerpána do chladicího systému, kde ochlazuje a zároveň zlhčuje vzduch procházející jednotkou. Přebytečná voda se pak vrací zpět do nádrže. Nastavit lze 3 rychlosti ventilátoru, kývání směru foukaného vzduchu nebo časovač. Nastavit lze také 3 módy provozu. Naturál, normál, sleep.